Takže dobrý den, vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát se omlouvám, nejsme na tom samém místě, ale rovnou už jsem si sem dojel, aby jsme to si mohli dodělat, teda aby jsme měli víc času, když tak na blbosti. Takže já si myslím, že se rovnou do toho můžeme pustit. Tak, doufám, že to vyhrám. Udělám asi po třetí nebo po čtvrtý. A přejedu. Má se tam srát. Tak, snažím se nenabourat, asi víte všichni, teda když mě diamanti nezblokujou, znáte. Tak, nenapálil jsem se. Stejně, ale ty vole. Já nechápu, proč jsou tady takhle debilní tratě udělaný. Ale tak, já zase jako dobrý, protože jsou 2 kola. Ty vole. Neblokuj mě, uchyláku. Ty vole. Uchylá. Ty vole, ho stejně otočím na zpátek, ale. Ale stejně mě takhle zdrží, tak. Tak jako co, no. Neblokuj mě, ty zmrde. Ty vole, co si myslej? Jsem druhý. Jsem první. No, už se mi z toho kouří, ty vole. Ty vole, co je? No tak to jako můžu dát rovnou retry. Ty vole, jako ono se mi to nenačetlo, jo. Tak to jsou čůryně, ty vole. Jako jak to mám teda asi udělat, ty vole, když jsem mezi tím projel. No, ty vole, tak to mi fakt děkuju, ty vole. Aspoň mě tady nikdo nebude blokovat, jo. Kouří jako svině, už se mi z toho kouří. Tak si myslím teda, že minule jsme to teda zvládali líp, ty vole. Tady bylo aspoň nějak tohle označení normálně, ne takhle. Jako nějak navigace, nějak ta šipka, ty vole, já ji dohnal, jo. Stejně mě zbloknou, tak co? Ty vole. Fakt do mě bůrat budeš, ty vole. Nadu. To je fakt posralo, tady to nemůžu rozrazit ty. Fakt mi dochází nervy už tady na to kolo, ty vole. Ještě k tomu jsou tady 2 ty kola. No, už se mi z toho kouří úplně. No, ta smyká jako prase, tady není žádný auto, který by se nesmykalo. Já si teda myslím, že by bylo horší, kdyby tady byly auta normálně. Prostě jako, to by byly asi hodně velký bouračky. No, ten červený mě zase dohnal, ty vole. Ten červený je strašně rychlý. No, jo, to říkám. Vedu. Já si myslím, že to někdo zvrtnul, takže to může být vlastně úplně jedno, že jsem první. No, zase jdu úplně kam do prdela, ty no. Ty vole, já budu první! Hej lidi, tak to je... Ty vole, fakt první místo. Jo. Teď musím failet, no to já bych je zabil. Yes. Jo, hlavně s autou se mi nekouří. Oj. Konečně. Teď nám teda zbývá jenom to jono, ale my jsme si... Počkejte, jako my natáčíme jenom 5 minut a už jsem to udělal.
jsem docela borec. Tak, my se jdeme toto auto uložit a pak jdeme začít blbosti, ne? Ještě uděláme tuhletu misi, ty vole, Magor. Ne, opovaž se. Ale myslím, že to už to vybuchne normálně. No tohle auto musíme být opatrný, no. To prostě jako nejde už. Abych nemohl, kdyby se mi to převrátilo někde. Ale mám takový nápad. No tak jako máme cheaty, že jo. No ty, takže jako vlastně mám to může být no. Jako jsem myslel tím, jako, že bych to prodal to auto, ale čemu když mám tolik peněz, že jo. Tak proč bychom tam prodávali. Jo, tady mi ještě zůstal tady to. Tak si to dáme rovnou. Dobrý, nechávám tě. A opravte mi ho. To je dobrý, že nemusíte jezdit prostě jako doopravdy, když vám to tady v garáži opraví, prostě. Za prachy ne, že jo, jako zadarmo. A máme tohle hnusný křáp, s kterým si myslím, ne, to jsme poprvé jsem měl tam s tím, to bylo takový nákladový to vozidlo. A jsem s tím to bylo jasný, že to prohraju. A tam bylo to auto, s kterým jsem závodil. Tady co tam taky bylo, že to se vemu. A úplně ho rozmrdám někde. To s tím autama, tady ty auta jsou docela rychlý. Díky, babe. No, jsou docela rychlý. Ježiš, jako. No, tak řekl bych, že jsou tak na stejno, no, jako tam s tím. To a tam ten červený, ten mě teda nejvíc rozčiloval. Ještě k tomu byl jako první. Takže jako, jo, no, jako ten mě tam nejvíc štval, jo. Prostě ho zbloknul, že on se otočí a už je prostě za mnou hned. Protože je poslední, tak prostě přidá plyn a už je za mnou, no. To je asi po čtvrtý, po třetí to děláme, asi po... Mám asi to, já jsem to jenom. No, takže jdeme zase začít válku. Ty vole. Já už prdel, Tak tě zničím autíčko, hochu. S točákem není prdel. Zru tu čandu, ty vole, už to vybuchlo. Hoha. Ty vole. A to už je buchlý. Tak si vemu motorku. Tak prdíčko. Ty já chci s velkýma. A jestli jsou blbý, tak to už se nedá nic zvednout. Tak. S tím skoro nejdu ani dělat hodiny. Ale jo, jdou. Ach jo. Tak skočíme si a už bychom to ukončili. Už to docela jako ten závod mě teda dostal. Skočíme a děkuji, nashledanou příště.